Strana 26, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypočítejte délky stran čtverce nebo obdélníku. Prohlížím si úlohu a vidím čtverec ABCD, o kterém vím, že obvod jeho obvod rovná se 20 cm. Takhle do kola, je to 20 cm. A já mám zjistit délku strany AB a délku strany CD. No jsou to protilehlé strany ve čtverci. Čtverec má všechny strany stejně dlouhé, takže to budou stejně dlouhé délky stran, ale jak je vypočítám. No znám obvod. Obvod čtverce o rovná se... 4 krát A. No, znám obvod, tak to do toho dosadím. 20 rovná se 4 krát A. Jak bych si tohle mohl představit? No, když bych ten obvod roztáhl do jedné úsečky, která by byla dlouhá 20 cm a skládala by se ze 4 stejně dlouhých úseček kratších. Každá by byla A. Takže 20 rovná se 4A. Jednu tu, úseč, jednu tu část bych zjistil tak, když bych těch 20 vydělil čtyřmi. Takže A rovná se 20 děleno čtyřmi. A rovná se 5 cm. Takže dosadím. AB rovná se 5 cm, stejně tak CD rovná se 5 cm a všechny ostatní taky. 5, 10, 15, 20, vychází to. Ještě se podíváme na B. Tady už čtverec nevidím. Tady vidím obdelník EFGH z obdelníku tady z toho náčrtku vidím, že strana FG rovná se 4 cm. No a obvod rovná se 24 cm. A já budu počítat délku strany HE, to je tahle, ale pozor, to už vím, je to protilehlá v obdelníku, takže tam měří 4 cm. A, E, F, tak tu neznám. Takže já si ty strany můžu pojmenovat jako E, tohle se rovná F, G, H. No a vím, znám obvod. O rovná se dvakrát A plus B, takže v našem případě by to bylo dvakrát ne A plus B, E plus E plus F. Tak, ale já znám 24, ten obvod, rovná se dvakrát. Ještě mám teda vypočítat stranu E, protože stranu F znám plus 4. No, je to dvakrát. To je jedna dvojice, druhá dvojice. Tak zkusím, jak by to vypadalo, kdybych počítal jenom jednu dvojici, čili to vydělil dvěma. Takže 24 děleno dvěma rovná se 12 a tady mě zbude jenom E plus 4. Jak pak si tohle můžu představit? Když tu ten součet těch dvou sousedních stran takhle rozbalím, vím, že měří 12 a skládá se z ze strany E a z druhé strany F, o které vím, že měří 4 cm, tak jak vypočítám tuhletu stranu tím, když od těch 12 uberu ty 4. Takže E rovná se 12 minus 4. E rovná se 8 cm. Tak. EF, to je strana E8 cm. Tak ukázal jsem vám výpočet strany u čtverce, když známe obvod u obdelníků, do počítání druhé strany, no a vy se podívejte tady na úlohu C, no a zkuste to sami. Takže si přerušte video a počítejte. Tak, jak jste to udělali? Prohlédli jste si, zjistili jste, že LK je vlastně IJ, délka strany IJ, takže 30 cm, ne 30, ale 10, vidíte to? Teď jsem se překouk. 10 cm, no a počítali jste. O rovná se, a jak jste si to tady pojmenovali, I. Je K, rovná se 10 cm, L, takže O rovná se 2 krát i plus. Je, tak dosadili jste tentokrát 30, rovná se 2 krát i, to se rovná také 10 cm plus je. Tohle byly dvě dvojice. Vydělili jste dvěma a získali jste jednu dvojici. 15 rovná se 10 plus je. No a podobnou úvahou jako u B je se rovná 15 minus 10 je se rovná 5 cm. Takže je K5 cm. Tak řešení. 5, 5, to jsme měli, 4, 8, 10 a 5, výborně. Takže jsme všechno zvládli a tohleto byl dost náročný úkol na výpočet stran čtverce a obdelníku, kdy jsme znali jeho obvod.